Na začátku 50. let plánuje Československo stavbu tisíců krytů. Stalin se totiž před svými novými vazaly netají tím, že má v plánu během několika let rozpoutat válečný konflikt, který by jednou provždy zajistil vítězství Sovětů minimálně v Evropě. A kryt, nebo přesněji úkrytové zařízení, má vzniknout i tady, v severní části Nuselského údolí. Vydejte se s námi do jednoho z největších podzemních prostorů na území Prahy 2. Na místo, které bylo vystaveno pro případ války, ale naštěstí nebylo nikdy zapotřebí. První plány na výstavbu krytu Folimanka vznikly už v roce 1952. Jenže plány jsou jedna věc a realita věc druhá. Právě v roce 1952 se Československo totiž potácelo ve velkých ekonomických problémech, které nakonec vyvrcholily v roce 1953 měnovou reformou. Stát zkrátka neměl peníze na to, aby všechny plánované projekty uskutečnil. A tak zůstávaly i plány na stavbu Folimanky několik let u ledu. Jenže tohle místo bylo pro stavbu krytu opravdu víc než vhodné a tak se nakonec ještě v 50. letech začíná opravdu stavět. V těchto místech byla štola, která za druhé světové války sloužila jako protiletecký kryt, a tak bylo v 50. letech na co navazovat. Samotná stavba a později i kryt byly vedeny v režimu přísně tajné. To pochopitelně neznamenalo, že o nich nikdo nesměl vědět. V okolí o Folimance nepochybně věděli všichni, ale že se plány a technické detaily nemají nikdy dostat na veřejnost. Stavba je nakonec dokončena až v roce 1962 a výsledný účet je na tu dobu neuvěřitelných 5 912 240 korun československých, přepočítáno na dnešní peníze 94 457 130 korun. Bunkr, ve kterém můžeme přežít týdny, měsíce nebo dokonce roky. Místo, ve kterém je dostatek vody, potravin a taky postel pro každého. Tak nějak si možná podobná zařízení představujeme pod vlivem filmů a seriálů. Jenomže realita byla, nebo spíš měla být, úplně jiná. Počítalo se s úkrytem maximálně na 3 dny. Československo mělo být v případě třetí světové války frontovou zemí. Počítalo se s tím, že mimo jiné právě od nás vyrazí vojska prvního sledu, ale také s tím, že právě na našem území může dojít k ostrým bojům o každý metr půdy a že i k nám dopadnou rakety a bomby. Jejich cílem budou, kromě vojenských zařízení a infrastruktury, právě i velká města. Plány civilní obrany proto počítali s tím, že lidé v úkrytech musí přežít jen nezbytně nutnou dobu a následně se přesunou do sběrných míst mimo městské aglomerace. Jako první narazíme u každého ze vchodů na dekontaminační smyčku. Nechybí tady místo pro odložení oblečení a samozřejmě sprchy. Ale tudy by neprocházel úplně každý, kdo by se zde chtěl ukrýt. Dekontaminací byste byli nuceni projít jen v případě, že by vás do krytu vpustili po zamoření okolí. Plány počítali s tím, že lidé se sem půjdou schovat už v době poplachu a ve chvíli útoku tak už budou v bezpečí v krytu. I dnes by měl mít doma každý z nás připravené evakuační zavazadlo, i když přiznejme si, že jen málo kdo ho opravdu má. A právě v evakuačním zavazadle bychom měli mít i jídlo a léky na dobu několika dní. V krytech se totiž nikdy nepočítalo se zásobami jídla, léků a často ani pitné vody. Obnova takových zásob by totiž byla velmi drahá.
Ve Folimance by ale měli ukrytí docela štěstí, protože tento kryt má i několik vlastních studen, které poskytují pitnou vodu. O vodu tedy bylo postaráno, ale to je tak jediný komfort, který jste tady mohli očekávat. Po příchodu do krytu byste dostali v lepším případě místo na lavici, které by byly rozestavěné podél zdí. Potraviny byste museli mít vlastní, stejně tak léky. Na postel byste mohli zapomenout, na ty tady místo nebylo a nikdy se s nimi nepočítalo. A stejně tak byste mohli zapomenout třeba na teplé jídlo. I kdybyste si přinesli vlastní vařič, tak byste ho tady stejně nemohli použít, protože používání otevřeného ohně tady bylo zakázáno. Oheň totiž spotřebovává kyslík a navíc není nic horšího, než kdyby kryt zachvátil požár. O pohodlí, které byste mohli v krytu čekat, asi nejlépe vypovídají toalety. Na necelých 1300 osob tady bylo celkem 12 dámských a 13 pánských toalet. Všechny jsou dodnes funkční. Soukromí byste tady ale čekali marně. Od ostatních byste byli odděleni pouze kovovou stěnou a závěsem. Na jehož uchycení tady dodnes najdeme háčky. Daleko podstatnější je ale vybavení, ke kterému by se většina lidí vůbec nedostala. A to technické zázemí, které by se postaralo o elektrickou energii a hlavně čistý, filtrovaný vzduch. V dobách míru je kryt napojený na standardní elektrickou síť. V případě války nebo nějakého útoku ale nemůžeme očekávat, že by fungovaly elektrárny. Pak je potřeba mít vlastní energetické centrum. Diesel agregát Škoda z roku 1955 se používal často jako lodní motor, ale najdeme ho právě i v úkrytových zařízeních. Jeho výkon 32 kW bez problému stačil na chod světel, čerpadel i filtroventilace. Žádné velké nádrže na naftu tady ale nečekejte. Nafta se totiž skladovala v sudech a do provozní nádrže se musela přečerpat touto ruční pumpou. Ale upřímně, když tady máte stovky lidí, tak asi není problém najít nějaké dobrovolníky, kteří budou ručně pumpovat. To úplně nejpodstatnější nebyla elektřina. Bez té by stále ještě bylo možné přežít. Nejpodstatnější byl vzduch a o ten se staraly celkem 3 filtroventilační jednotky. Každá z těchto jednotek je schopná dodat až 1000 metrů krychlových vzduchu za hodinu. Vzduch vždy nejprve procházel přes hrubé a jemné prachové filtry a následně i přes filtry, které jsou schopny pohlcovat některé bojové látky nebo třeba oxid uhelnatý. Ale ani to není všechno. Počítalo se s tím, že ve vzduchu může být málo kyslíku a tak to byly 2 takzvané kyslíkárny. Za běžného stavu mohl být používán přefiltrovaný venkovní vzduch, jenže mohlo dojít i na situaci, kdyby musel kryt kvůli výraznému zamoření okolí přejít do takzvaného režimu izolace. V takové chvíli by se tedy vlastně filtroval už jednou vydýchaný vzduch a k tomu, aby ho bylo možné opět dýchat, musel být doplněn právě kyslíkem z tlakových lahví. Dokud tedy běžel generátor, běžela i ventilace a ukrytí měli čistý vzduch. Počítalo se ale i s tím, že generátor může z mnoha důvodů selhat a právě proto existovala ještě jedna alternativa, jak udržet filtroventilaci v chodu. Ta už ale vyžadovala lidskou sílu. A jak to vypadalo v praxi? Potřebovali jste několik dobrovolníků, kteří by se střídali, nebo jednoho, vážně velkého chlapa, kterému jste slíbili třeba něco k jídlu. No a potom už jste ho postavili ke klice a nechali ho s ní točet. Právě tímto způsobem totiž bylo možné udržet filtroventilaci v chodu. Ale řekněme si rovnou... Ale byla to fuška. Na začátku jsme řekli, že byste si museli mimo jiné přinést nejen vlastní jídlo, ale i vlastní léky. To ale neznamená, že byste neměli v případě zranění šanci na ošetření. I tady byla ošetřovna.
Nehledejte ale nějakou vybavenou malou nemocnici s operačním sálem. Jistě našli bychom i u nás celkem 3 podzemní nemocnice. Našli bychom i velmi dobře vybavené ošetřovny, třeba v krytech pod velkými průmyslovými podniky, ale v krytech civilní obrany nic takového potřeba nebylo. Tady se počítalo pouze s tím, aby bylo kde poskytnout ošetření někomu, kdo právě krvácí, případně kam uložit někoho, koho postihla nevolnost. Velmi pravděpodobně by tady ale nebyl k dispozici lékař ani zdravotní sestra, ale maximálně tak někdo ze skupiny Červeného kříže. Kde je ošetřovna, tam se logicky počítalo i s tím, že budou lidé umírat. Ne, že by tady byly haldy mrtvých, ale občas třeba někdo nevydržel to vypětí a mohlo mu selhat srdce. A právě proto najdeme v krytu i 2 márnice. Pravda, vypadají spíš jako nějaký sklep na brambory, ale víc vlastně ani nebylo potřeba. Do každé z márnic by se bylo vešlo 10 těl, které by pro dezinfekci byla posypána vápnem. 1300 lidí na celkem 1332 metrů čtverečních po dobu 3 dnů. Jídlo jen takové, které jste si přinesli sebou, společné toalety. Taková by byla realita přežití v tomto krytu civilní obrany. Možná si ale kladete otázku, jak by se vlastně lidé uvnitř krytu dozvěděli, jaká je situace jinde, nebo jak to vypadá venku. Jak by se dozvěděli, kdy a jestli mohou kryt opustit. Ve většině úkrytů civilní obrany najdeme nějaký ten měřič tlaku nebo přetlaku. Jaderná exploze by totiž sebou vždy nesla nárůst tlaku a podle výkyvů takového měřícího přístroje tak bylo možné odhadnout, k jak silné explozi došlo, či plus minus v jaké vzdálenosti. Podle toho se dalo potom odhadnout, kdy bude možné alespoň nakrátko vyjít ven. Folimanka měla vlastní pozorovatelnu a pak také možnost spojení s dalšími kryty, případně s velitelstvím civilní obrany. Právě prostřednictvím těchto kabelů, u kterých nechyběla ani malá ústředna, bylo možné se spojit s okolím a dozvědět se, jaká je aktuální situace. Zmínili jsme už několikrát 72 hodin jako maximální dobu ukrytí na Folimance. Logicky se ale nabízí otázka, co by bylo s ukrytými potom. Tyto 3 dny byly dobou, která je nutná k tomu, aby případná radiace zeslábla natolik, že bude možné z krytu vyjít a přesunout se na bezpečnější místo. Existovaly proto evakuační plány, podle kterých se měli lidé po 3 dnech přesunout do evakuačních center mimo Prahu. To už je ale jiný příběh. Je to příběh, u kterého můžeme doufat, že ho nikdy nebudeme muset prožít na vlastní kůži a že Folimanka tak zůstane jen zajímavým místem, kam se můžeme přijít podívat na exkurzi, ale že nikdy nebude sloužit k účelu, ke kterému byla postavena.